Zase jste si hráli s cirkulárkou. Se mnou si nehrál. Tak tedy s kým si hrál? Nevím. Se mnou ne. Dokaž to. Od malička mám strach z cirkulárky, protože hlasitě vrčí. To ti vůbec nemusíme věřit. Jel jsem mu do lékárny pro paralen. Proč? Proto. Škrábal ho v krku. To vím. Jak jsem se mohl stihnout vrátit? Letadlem. To sotva. Všechny lety byly odložené. Jel jsem tam na koni. Tak to jsem vykročil. A mážu do města. Hie. Do místky jsem se otočil. Jedu zpět. 4 hodiny. Cítím tu kouř. Když vyhazuješ vajgla, musíš ho zašlápnout, jinak podpálíš celý les. Ukážu vám nové popelníky. Jejda. Mám to. A co? Už vím, co ho škrábalo v krku. Kdyby při jídle hleděl do talíře, co žere, mohl zůstat naživu. Asi budu blinkat.